Mládežnické celky FC Vsetín se pustili do přípravných zápasů. Jedním z nich byl i sobotní duel Vsetína s SK Baťov. Hráli starší žáci ročníku 2008. V deštivém počasí, které znemožnilo použít tyršovku, se hrálo napříč hřištěm, a to dvakrát 40 minut. Trenér Dobeš zaznamenal 4 omluvenky, ale znát byla i 6-měsíční zápasová absence. Vsetín hrál systém 7+1 a na lavičce měl 2 střídající hráče. Domácí v zápasu dominovali a byla to jen otázka času, kdo se zapíše do střelecké listiny. 6x se trefil Tom Králík, 3x Tom Dančák, 2 branky vsítil Rostislav Macháček a 1 dal Petr Janota.